Vítejte u videonávodu na hru Bobří panda. Jedná se o rychlou karetní hru pro 2 až 6 hráčů. Doba hraní zabere kolem 20 minut. Od těch 6 let a výše. Vaším cílem bude získat co nejnižší hodnotu na svých utajených kartách. Pojďte na přípravu hry. Každý hráč dostane 4 karty, které si před sebe takto položí a zároveň na tyto karty se zatím nedívá. Ze zbylých karet utvoříte dobírací balíček, vrchní kartu otočte a tím začnete odkládací balíček. Až budete připraveni začít hrát, tak se všichni hráči podívají na své 2 krajní karty. Podívej se na ně skrytě, tak aby to neviděli ostatní hráči. A je důležité, aby si ty karty zapamatovali. Protože od tohoto momentu, pokud neřekne nějaká karta jinak, tak se na ně znova nemůžete podívat. Ve hře najdete různé hodnoty karet od 0 do 9. Cílem vaší hry bude, ať máte mezi těmahle 4 kartama co nejmenší součet. Když jste na tahu, máte jednu ze 2 možností. Můžete si vzít vrchní kartu z dobíracího balíčku. Tu kartu si vezmete tak, aby na ní neviděli ostatní hráči. A pokud se vám zdá, že ta karta je lepší než třeba jedna z těchto 2, o kterých víte, nebo z těchto, o kterých nevíte, tak si tu kartu můžete vyměnit, ale stále neukazujete, co na ní je. Tudíž já můžu udělat toto, tuhle kartu si dám sem, a tuto kartu otočím a odhodím sem. Další hráč má opět možnost vzít si kartu z dobíracího balíčku a vyměnit ji, nebo druhou možností je, že si ji vezme z toho odkládacího balíčku. Tak pokud je tam nějaká menší hodnota, nebo menší než co máte v kartách, tak si ji můžete vzít a vyměnit ji za 1 kartu ze vaší pozice. Tu zahodíte na odkládací balíček. Budete se tedy takto střídat v tazích, vždycky si buď to vezmete kartu z dobíracího balíčku, nebo si vezmete kartu z odkládacího balíčku, pokud tam bude karta s číselnou hodnotou. Může se stát, že si vezmete kartu a ta karta se vám nebude líbit, v takovém případě si ji nemusíte semka vykládat a pouze ji odhodíte na odhazovací hromádku. Jak můžete vidět, tak ve hře najdete i červené akční karty, jsou tu 3 druhy, a váš tah teda, když jste na řadě, tak když se vyskytne akční karta na odkládacím balíčku, nemůžete si ji vzít, jenom kartu s hodnotou. Nyní si ukážeme jednotlivé druhy akčních karet. První karta, kterou máme na řadě, je výměna. Výměna probíhá tak, že vyberu libovolnou svoji kartu, aniž bych se na ní koukala, takže klidně můžu vybrat i nějakou, o které nevím, co tam je, a vyměním ji s nějakou kartou jiného hráče. Stále se na ty karty nekoukám, jenom je vrátím takhle na původní místo. Je dobré dávat pozor, co si hráči k sobě berou, protože pokud máte pocit, že si berou nižší kartu, právě s touto třeba chcete vyměnit. Druhou akční kartu, kterou můžete najít v Bobří pandě, tak je karta Druhá šance. Tu si vezmete z dobíracího balíčku, i hned ji zahrajete a berete další kartu. Kouknete se na ní, pokud se vám nehodí, tak ji můžete zahodit, což tato se mi vážně nehodí, tak ji zahodím a mám druhou šanci, takže beru další kartu. Kouknu se na ní, ale opět si můžu rozhodnout, jestli se mi hodí nebo nehodí. Tady ta se mi asi bude hodit, takže já zahraji, vyměním tady s tou kartou, pořád na ní nekoukám a tuhle hodím na odkládací balíček. Posledním typem akční karty je karta Špehuj. Tato karta vám umožní podívat se na libovolnou vaší kartu. Takže se můžu třeba podívat na tuhle, kterou jsem předtím vyměnila, anebo se podívám na tuhle, o které ještě nevím vůbec nic. Informace se nezveřejňuje, kartu položím zpátky a hraje další hráč. Hráči se budou střídat v tazích tak dlouho, dokud některý z nich nemá pocit, že už na svých kartách má nasbíráno málo bodů. V tu chvíli vyhlásí konec kola, a každý další hráč má pouze poslední tah, aby si buď to vyměnil ještě jednu kartu, nebo třeba nějakou sebral a tak dále. Poté, co dohrajou opravdu všichni hráči, všichni vezmou své karty a odhalí je. Pokud někomu ještě v hromádce zbyla akční karta, tak v pořadí, jak hráči hrají, si karty odloží a vymění za náhodnou z vrchu balíčku. Berou tak dlouho, dokud nenajdou kartu s hodnotou. Tudíž je dobré zbavovat se akčních karet, které máte od začátku ve svých kartách, abyste se vyvarovali nějaké devíce potom na konci sčítání.
Nyní si všichni hráči sečtou dohromady hodnoty na jejich kartách a tyto hodnoty se zapíšou do bodovacího bloku. Hra se hraje na 6 kol, po 6 kolech sečtete veškeré výsledky po těch kolech a kdo má nejmenší součet, ten vyhraje. Projeli jsme pravidla hry Bobří banda. Kdybyste se ke hře chtěli na něco zeptat, tak nám klidně napište, my se vám ozveme. Koukněte na facebookové stránky Hry nás baví, dejte nám like nebo odběr a příště zase na viděnou.